Muchísimas gracias, muchísimas gracias, mi hermana Jenna. Thank you very much, Sister Jenna. It's a privilege for me to be here in this wonderful meeting. To everyone who has connected, please receive a warm greeting from Ecuador, here in South America. Okay, peixe. Country, you know. Okay, devo que traducir. Takže srdečný pozdrav vám všem z Ekvádoru, z centra přírodní léčby, z centra zdraví. Zdraví vás teda profesionální lektor a poradce zdravé výživy, ale zároveň i kazatel a odborník na současné události Galo Salazar. Jeho jméno je taky Steven mezi tím, takže jsme moc rádi, že jste na nás udělal čas. Bienvenidos. Thank you very much, Sister Jenna. Excuse me, I forgot we had to translate. No problem. But yes, I pray that the Lord will bless everyone who is meeting today. Takže já se modlím, aby Pán Bůh dnes požehnal tohleto setkání. I have met a few people from the Czech Republic in my life, very nice, beautiful people and very kind, and all of them love the Lord. Aha, a já už jsem potkal několik Čechů a všichni z nich milují Pána Boha, takže jsem moc rád, že poznám další nové. So it's a privilege for me to be here again, and I pray that we will have a Bible study that will help us to comprehend a little better what the prophecy and current events that we are living in, how can we see them from the Bible perspective. A my chceme spolu dnes studovat biblická proroctví a učit se o současných událostech, jak se na to dívat těma božíma očima. Okay, so to begin in this moment, you know, I would like to just say, just very invite you to open your Bibles to first of all to come to the book of Matthew 24 and verse 15. Sí, puedes orar a empezar con ellos. Yeah, sí. Gracias. Okay, so to begin with, we're gonna first of all say a word of prayer, so we're gonna pray, okay? Okay. Takže na úvod toho dnešního studia bychom se chtěli sklonit a poprosit Pána Boha, aby nás vedl. Let's pray. Dear Father in heaven, we are happy to be here together. Drahý Otče v nebesích, děkujeme ti za tento posvátný sobotní den, že můžeme být ho začít společně. We pray, Lord, that you send your Holy Spirit to be with us in this time. Chceme tě prosit, aby si poslal svého svatého ducha, aby byl tady s námi v tuto chvíli. We ask for your blessing and we ask in the name of Jesus. Prosíme o tvoji přítomnost, o tvé požehnání ve jménu Ježíše Krista. Amen. Amen. Okay, and so let's open the Bible in the book of Matthew. Tak si poprosím, jestli máte své Bible, otevřte Matoušově evangeliu 24. kapitole. And let's go to verse 15. The Bible say, a tam budeme číst 15. verš. When ye therefore shall see the abomination of desolation spoken by Daniel the prophet, stand in the holy place, who read it, let him understand. A tam, když pak uvidíte ohavnost spustošení, o níž mluvil prorok Daniel, jak stojí na svatém místě, kdo čte, ať rozumí. We see here in this chapter how Jesus himself spoke about the prophecies and the events and the situations that are revealed in Daniel. My vidíme, že Ježíš sám se odvolává na proroctví a na události, která jsou zjevena v knize Daniel. Jesus connects certain special events to precisely the experience of the book of Daniel.
A Ježíš propojuje události doby konce přesně právě s knihou Daniela. And Jesus says that it is very important that we would read the prophecy, but also understand the prophecy. Pán Ježíš nám tedy říká, že je velmi důležité nejenom tuto knihu číst, ale také ji správně porozumět. And Jesus mentions something that has to do with the experience of Daniel, which is the what it says here, the abomination of desolation. Ježíš tady zmiňuje určitou ohavnost, která je právě ve spojení s těmi posledními dny, a cituje ji jako ohavnost zpustošení. It is very interesting that when Jesus mentions, when people understand the book of Daniel, the people will make preparations. A zajímavé je, že Pán Ježíš říká, že když lidé porozumí knize Daniel, takže začnou dělat přípravy. And the Bible says in Matthew 24 verses 16 through 21, the Bible says, "Then let them which be in Judea flee unto the mountains. Let him which is in the housetop not come down to take anything out of the house. Neither let him which is in the field return back to take his clothes. And woe unto them that are with child, and to them that give suck in those days. But pray ye that your flight be not in the winter, neither on the Sabbath day." Entiendo. Quizás no debes que leer los textos solo decirme, y yo voy a leer en checo. To save the time, si quieres. Perfecto. Entonces, ¿sí? Léame por favor usted del 16 al 21. 21, gracias. Takže budeme teď číst, čeho se týkaly ty přípravy v souvislosti s tou ohavností zpustošení. A budeme číst od 16. do 21. verše. Tehdy ti, kdo budou v Judsku, ať utíkají do hor. Kdo bude na střeše, ať nesestupuje, aby si vzal věci ze svého domu. A kdo bude na poli, ať se nevrací zpátky, aby si vzal svůj plášť. Běda těhotným, běda kojícím v oněch dnech. Modlete se, aby k vašemu útěku nedošlo v zimě nebo v sobotu. Neboť tehdy bude veliké soužení, jaké nenastalo od počátku světa až do nynějška, a nikdy nenastane. A kdyby nebyly tyto dny zkráceny, nebylo by zachráněno žádné tělo, ale kvůli vyvoleným budou one dny zkráceny. Oh, amen. Wow. Well, so we can see here that because the people that reads the prophecy understands the prophecy, Jesus tells them that they have to make preparations, right? And the times going to be very difficult. A Pán Ježíš tedy zdůrazňuje to, že lidé, kteří v té době budou rozumět proroctví, by měli začít dělat určité přípravy. Že ten čas, ve kterém budou žít, bude doba soužení, velmi obtížného soužení. Amen. So, first of all, we have to understand that what was going to take place, in what experience needed to take place in order to make very important for us to understand how to get preparation. Pojďme se tedy podívat, jakou zkušenost měli prožít, která nám ukáže, jaké přípravy bychom tedy měli dělat. So the Bible tells us that it is the event, the experience of abomination of desolation. Bible nám tedy říká, že se jedná o zkušenost ohavnosti zpustošení. But when we hear this, it is kind of difficult. What is this? What do we understand with this? So let's go to Luke 21 and verses 20. Ale když slyšíme,
když slyšíte slovo ohavnost z postušení, tak možná nevíte, co si pod tím představit. Proto se pojďme podívat do Lukáše 21. kapitoly. So the Bible says that, right, that uses the same experience, the same time, the same preaching that Jesus was giving in Matthew 24. Luke tells us that what Matthew 24 was saying as abomination of desolation, Luke mentions as when the armies surround Jerusalem. Mm-hmm. Yeah, is the verse which? The verse number? Oh, that is Luke 21:20. Aha, 20. Ve 20. verši čteme zajímavou podobnost s tímto veršem, protože je tady řečeno, když uvidíte, že Jeruzalém je obklíčen vojsky, tehdy vězte, že se přiblížilo jeho spustošení. Pak ti, kdo jsou v Judsku, ať utíkají do hor, a kdo jsou v jeho středu, ať výjdou, a kdo jsou na venkově, ať do něho nevcházejí. So, it's very important to understand how the Bible itself explains and enlarges our understanding, right? Takže je velice důležité rozumět tomu, jak Bible samotná vysvětluje a rozšiřuje to pochopení té ohavnosti zpustošení, protože hovoří o tom, že ten Jeruzalém bude obklíčován vojsky. So, a landmark, a sign that the people of God had to understand is this event in order to make sure they were doing the preparations. Tedy je tady určitý bod v čase, který odstartuje ty poslední události, kdy lidé pochopí, že teď už je třeba být připraven. As abomination of desolation has to do with armies surrounding Jerusalem. Tedy ohavnost spustošení má co dočinění s armádami, které obklíčují město. It's interesting to think, it's interesting to imagine when was the first abomination of the desolation in history. Otázkou je, kdy bylo už to první, ta první ohavnost spustošení v historii. In this context, right, when understanding that abomination of desolation means that evil forces are wanting to attack the people of God, referring in Jerusalem. A v tomto kontextu vidíme, že se jedná o útok na boží lid, protože se jedná o město Jeruzalém, a vidíme, že určité armády se snažily toto město zničit. So in this context, I would like you to see the Bible in the book of Revelation, chapter 12. Pojďme se tedy podívat do Zjevení 12. kapitoly v tomto kontextu. And we are just going to read here the chapter, I mean verses 7 and 7 through 9, please. A budeme číst 7. až 9. verš ve 12. kapitole Zjevení. A v nebi nastala válka. Michael a jeho andělé museli bojovat s drakem. Drak i jeho andělé bojovali, ale neobstáli, a už pro ně nebylo místo v nebi. A byl svržen velký drak, ten dávný had, zvaný ďábel a satan, který svádí celý obydlený svět. Byl svržen na zem a jeho andělé byli svrženi s ním. A uslyšel jsem mocný hlas v nebi, který říkal, nyní přišla záchrana, moc a králování našeho Boha a pravomoc Krista, neboť byl svržen žalobce našich bratří. So, we can see how the Bible tells us about a beginning of the abomination of desolation, a surrounding of the city of God in heaven by the armies of Satan and the dragon. Takže tady vidíme úplně první ohavnost spustošení, první vzpouru vůči Bohu a jeho lidu, když Satan jako drak v nebi se postaví proti Kristu a spolu se svými anděly obkličuje věrné boží anděle. So, if you please can
and read chapter in Revelation 12, verse 12, please. Můžeme si přečíst také verše 12. a 13., které to popisují ještě lépe. Proto se radujte nebesa a vy, kdo v nich přebýváte, běda zemi a moři, neboť k vám se stoupil ďábel s velkou zuřivostí a ví, že má málo času. So we can see how the Bible tells us what was going to take place from the very beginning. A já jsem zapomněla číst ještě 13. verš, protože tam je řečeno, že když ďábel byl svržen na zem, začal pronásledovat ženu, která porodila syna. A my vidíme, že tato snaha satana tady byla od počátku, pronásledovat boží lid. So, now we understand what Jesus was referring to, right? In Daniel, when you will see the events of the armies, but whatever means that Satan is leading out to destroy God's people has to be ready. Hmm. A protože vidíme, že to je stejná linie už od války, která byla v nebi, přes válku, která se týkala Božího lidu v Jeruzalémě, přes současné války, tak to je signál, který nám říká, že Boží lid musí být připraven. So let's go to Daniel chapter 1 verse 1. Pojďme nyní do Daniele, první kapitoly, a budeme číst Daniel 1:1. Just that. Yes. Mm-hmm. Okay. So did you read it? Okay. Not yet. Ve třetím roce králování judského krále Joákima přitáhl babylonský král Nabukadnezar k Jeruzalému a oblehl jej. Oh, here we see an experience, a real experience of a pagan king with pagan armies that besieged, that surrounded Israel, Jerusalem, right? I zde vidíme zkušenost pohanského krále, který obkličuje město Boží, Jeruzalém. So let's read chapter, verse 2, please. Přečteme si ještě i druhý verš. Panovník Hospodin mu tehdy do ruky vydal judského krále Joákima i některé předměty domu Božího. On je vzal sebou do země Šinear, do domu svého boha a ty předměty přinesl do chrámové klenotnice svého boha. So we can see here that the king of Israel, the king of Judah, right? The king of Jerusalem was taken captive. Vidíme tady, že král judský byl zajat. This is a figure of how Satan wants to dominate first the head of God's people, the head of the church. A to je předobraz, co Satan vždycky nejprve chce. Chce řídit tu hlavu církve, hlavu státu. And we can see here how Nebuchadnezzar took all the wonderful things from Jerusalem, from the temple, and took it to their own place of pagan worship. A vidíme také to, že Nebuchadnezzar, pohanský král, odebere všechny předměty, které se týkají uctívání Boha, a vezme si je do domu svého pohanského boha. So let's think. The first thing that Satan does using his armies, in this case Nebuchadnezzar, he first of all dominated the head of the church, and secondly, he corrupted the religious services from Israel. Takže vidíme ten postup, který Satan vždycky má připravený. Nejprve uchvátí hlavu, ať už církve nebo státu, a potom to druhé je, že skorumpuje ten pravý systém uctívání a vlastně nahradí ho falešným náboženstvím.
So we can see that the items, right, the vessels, everything that had to do with God's service, this pagan king, what took it away, meaning that everything that was consecrated to God now is put into pagan hands. Tak vidíme tu smutnou věc, že všechno, co sloužilo k oslavě Pána Boha a co bylo zasvěceno jemu, je najednou odebráno a dáno do rukou pohanů. This condition of pagan people corrupting what is consecrated to God is the means by which the worship to idols, wrong philosophies, evil ways of worship, everything contaminated the house of God. Tak vidíme, že tímto se snažil poskvrnit, pošpinit tu pravou bohoslužbu, ten pravý boží chrám a vlastně dát je na stejnou úroveň, jako bylo uctívání model. The Bible says there that we read in verse 2 that Nebuchadnezzar took everything to the land of Shinar. My vidíme, že Nebuchadnezzar odebírá všechno a veze to z ty posvátné předměty do země Šináru. When you read the little story about the land of Shinar, you go to Genesis chapter 10. Když byste chtěli si číst, co se stalo okolo babylonské věže a země Šináru, tak byste museli jít do Genesis 10. kapitoly. Verses 8 through 12, the Bible says, it talks about this powerful man called Nimrod. A tam byste četli v 8. a 10. verši o tom mocném muži Nimrodovi. And he built the Tower of Babel. A že on vlastně postavil tu babylonskou věž. And that tower was built in the land of Shinar. A že tahle ta věž byla postavena právě na té zemi, v té zemi Šináru. And the Bible says that Nimrod became very strong and powerful. A Bible říká, že Nimrod se stal velice silným a mocným vládcem. And he had something that he fought against God. Měl jednu nevýhodu. Protože byl postaven proti Bohu. So, you know, we can see now that the story in the Bible, history in the Bible, allows us to understand that the people, God's people, were taken by these evil armies. A tak vidíme, že ten příběh Božího lidu se stále opakuje. Boží lid byl zajat pohanskými pohanskou armádou. So please, ma'am, can you please read going back to Daniel 1 verses 3 through 7? Budeme tedy číst z Daniele první kapitoly a tam verš 3 a 7 až 7. Král pak řekl Ašpenázovi, vrchnímu komorníkovi, aby ze synů Izraele, jak z královského potomstva, tak ze šlechty, přivedl mladíky, kteří nemají žádnou vadu, jsou hezkého vzhledu, rozumné v každém ohledu, vzdělané i chápavé, kteří jsou schopní sloužit v písemnictví, v jazyku. Král jim nechal stanovit denní dávku z královského přídělu a z jeho banketního vína, aby je 3 roky vychovával a někteří z nich, aby sloužili králi. Mezi nimi byli ze synů Judových Daniel, Hananiáš, Mišel a Azariáš. Vrchní komorník jim tedy dal jména Danielovi Belšazar, Hananiášovi Šadrak, Mišelovi Méšak a Azariášovi Abednego. Well, so what we can find is in these verses is that the plan of Satan through this system of Babylon and Nebuchadnezzar, a pagan king. Takže můžeme i z tohoto příběhu vidět, že Satanův plán skrze Nebuchadnezzara a vlastně pohanského krále
vůči božímu lidu měl určitý postup. Satan had three major reasons, three main purposes to cause, to destroy God's people. Satan měl tři hlavní postupy, jakými chtěl zlikvidovat boží lid. Number one. Ten první. The Bible says that they had to be re-educated academically and on understanding the sciences of the Chaldeans along with their forms of religion. Tím prvním bylo, že museli projít určitou převýchovou v babylonském písemnictví, jejich vzdělání, kultuře, ale také v babylonském náboženství. So, first, the first thing we have to understand, when the people of God was in Jerusalem, they had another way of studying, other way of having, you know, development. But when Nebuchadnezzar came, the first thing that he wanted to change in them was their education. Takže můžeme vidět, že způsob, jak byli Židé vychováváni v Izraeli, byl kompletně rozlišný, oddílný od toho, jakým byli vzděláváni v Babylonii. A proto Satan prostřednictvím Nebukadnezara tady cílí na první oblast, a to je převýchova. Satan wanted to introduce to these people, to the Jews, to God's people, Satan wanted to now teach them philosophies of the Chaldeans. Satan je chtěl převychovat filozofii Chaldejců. Chaldean sciences. A také i akademickými znalostmi o chaldejských vědách. If someone was a doctor in Jerusalem, now that they were taken to Babylon, they had to be taught a new form of study in order to be doctors. Takže pan Bůh měl svůj způsob, jak pracoval prostřednictvím zdravotní práce. Pokud byl někdo lékařem v Jeruzalémě, tak pokud chtěl být lékařem v Babylonii, musel být převychován. It is very interesting to understand this line of thinking, because when you see what the Bible is saying, they were to be taught this mingling of religion and science that the Chaldeans practice. Způsob, jak je převychovávali, bylo, že museli si vzít jejich náboženství a jejich vlastně praktický život a museli to pohanské náboženství vmíchat do těch akademických znalostí, do té jejich převýchovy. The sciences of the Chaldeans mix together real facts with religious achievements. A věda v té chaldejské vzdělávacím systému, tak ona se vlastně nejenom opírala o vědecké fakta, ale ona do těch vědeckých fakt míchala náboženské pověry. They practice enchantments and they practice all kinds of poisons in formulas to drink. Oni používali čarodějnictví a nejrůznější preparáty, jedovaté nápoje, které měli pít. And they had to be taught all these things to be part of the system. A oni museli praktikovat tady tyto čarovné nápoje a různé ty přístupy, nejen vědecké, ale doslova pohanské, aby mohli být součástí toho systému. I would like to send you a little homework later when you finish the meeting. Maybe you can research and try to look what is the meaning of the word pharmacology. Mm-hmm. I would like you to inquire that.
Chtěl bych vám dát takový malinký domácí úkol, až skončíme s přednáškou, abyste si vyhledali, co znamená to slovo farmakologie. Jaký je skutečný překlad tohoto slova? When you research and study what is the meaning of the word pharmacologia, pharmacology means all kinds of chemistry and also spiritual aspects of that deal with enchantments and making preparations and all these things. A to je velice zajímavé, protože toto slovo znamená vytváření kouzelných nápojů, ale také opojných nápojů. A vlastně mnoho z toho, co má společného s čarováním a s otravováním, to je všechno skryté v tom slově farmakologie. It is very interesting. Remember, God's people, the people of Israel, were given the aspects of understanding how to have a good health. Boží lid i tehdy v době Jeruzaléma měli od Pána Boha jasné instrukce, jak si zachovat zdraví, jak dodržovat jeho zdravotní zákony. If you have your Bibles, if you look in the book of in the book of Exodus, chapter 15 and verse 26, please read. Podívejme se nyní do 2. Mojžíšovi 15 a tam 26. verš. A tam je krásné zaslíbení, které Hospodin dává Izraeli. 2. Mojžíšova 15, 26. Řekl, jestliže opravdu budeš poslouchat Hospodina svého Boha a dělat, co je v jeho očích správné, naslouchat všem jeho příkazům a zachovávat všechna jeho ustanovení, nepostihnu tě žádnou nemocí, kterou jsem vložil na Egypt, na tebe ji nevložím, protože já jsem Hospodin, který tě uzdravuje. The Bible gives us the secret for being for enjoying good health. Bible nám tedy dává tajemství, jak si užít opravdu dobrého zdraví. And the first thing that we have to do to have good health is to listen the word of God. A první věc, kterou potřebujeme udělat, abychom měli opravdu dobré zdraví, je poslouchat Boží slovo. When we hear the word of God and we obey what Jesus say, když slyšíme Boží slovo a když posloucháme to, co nám Ježíš říká, the Bible say that we will not suffer the diseases that the pagans like Egyptians and Chaldeans they all had. Bible říká, že tehdy nebudeme trpět těmi nemocemi, které měli Egypťané anebo Chaldejci. So, in this new form of academy that the people of God now in Babylon, they receive an information that took away Exodus 15:26. A na neštěstí v tom novém akademickém systému Babylonie Boží lid dostává nové informace o zdraví, které berou pryč ty boží parametry, ty boží nařízení ohledně zdraví. They had to learn now the science from the Chaldeans, which was not to hear God's word, but to hear the words of Satan himself, because they were pagan and had religious worships. Takže tam nebyl Pán Bůh, ten dominantní, který by určoval to, co je správné, ale tam bylo potřeba poslouchat Satana, který vedl k falešnému uctívání a tudíž k tomu používal falešné způsoby od výživy přes uctívání. And they had to learn the sciences of pharmacology. A proto součástí té převýchovy na královském dvoře v Babylonii bylo učit se vědu farmakologie. So, can we think in our own experience in this time, maybe think that
something could be similar somewhere in there? A co myslíte, v dnešní zkušenosti, v tom, co prožíváme, je tady něco podobného s tím, co bylo Božímu lidu vzato a místo toho tady máme nějakou jinou náhražku formou farmakologie? Just remember, we just spent 2 years in a pandemic that the world, the system pushed for you to follow the science of pharmacology. Určitě si vzpomínáte, právě jsme prožili 2 roky pandemie, kdy nás svět vzal od přírodních léků k umělému způsobu léčby formou právě těchto směsí farmakologie. Just think, okay? Because we have to connect. Because the Bible says that this abomination of desolation has been since heaven and was going to come to this earth along the experience of the people of God. Takže přemýšlejme, protože my víme dobře, že ta ohavnost zpustošení začala už tou první válkou v nebi a všemi těmi válkami Satan cílí jít proti Božímu lidu. Okay, we pause right there and let's talk about the second purpose of Satan. Dobrá, pojďme teď hovořit o tom druhém způsobu, jak Satan si přeje převychovat Boží lid v Babylonii. Satan used the system of Babylon to re-educate God's people with lifestyle. Satan si tedy používá k převýchově Božího lidu změnu jejich životního stylu. The system established that they had to live in a different place. Systém vyžadoval, aby žili nejenom na jiném místě. The system now taught God's people that they had to have fun in different ways. Ale taky, aby si užívali, aby si vychutnali život jiným způsobem. And the system established that the people of God had to eat differently. A také systém vyžadoval, aby Boží lid jinak jedl a jinak pil. Does it sound familiar? Připomíná vám to něco, co dnes prožíváme? What is the education of God for God's people? Jaká je Boží výchova pro Boží lid? That God's people is to live in the country, not in the city. Aby Boží lid bydlal na venkově, ne ve městě. The system says, no, you live in the city, so you can be a doctor. A systém říká, pokud chceš být lékařem, musíš bydlet ve městě. The Bible say that God's people had to learn activities of useful purposes, like work, good work, good handcrafts. Bible říká, že Boží lid by se měl učit řemeslům, aby byli praktičtí. The system says, no, you have to have fun going to a party and enjoying music. Ale systém říká, ne, můžeš být závislý na nás, my se ti o věci postaráme, ty si prostě zajdi jenom na nějaký večírky, užívej si hudbu a dobré pití. God, you know, the word says that God's people had to eat a special diet, something that will be good for their body and mind. Bůh pro svůj lid určil speciální výživu, která má vyživovat jeho tělo, ale i mysl. But the system says, oh no, you have to eat what it pleases you and what is good and you like. Ale ten systém říká, ne, ty musíš jíst to, co ti hlavně bude chutnat, to, co si vychutnáš, co máš rád. I don't know how it is in the Czech Republic, but here, believe me, the system has changed everyone. Já nevím, jak je to u vás v České republice, ale tady ten systém těch řetězců obchodních i potravinových změnil chutě úplně každému. So go, if you understand what these verses are saying, is the work of Satan to change
completely the identity of God's people. Takže si můžete všimnout, že satanovým záměrem v prosazení té ohavnosti zpustošení je převychovat boží lid a změnit totálně jak jejich chutě, tak jejich náboženství, jejich pití. And if you pay attention to what we read in Daniel, the first verses we read, we can see that something that Babylon wanted to do in God's people was to change their names. A jak jsme tam četli, tak Babylon si přál dokonce i změnit jména, připomínající pravého Boha. Can you imagine to change the names, the very personal identity of the people, of the person? Dovedete si představit, když někdo udělá takovou změnu, že vám přímo změní vaši identitu, vaše jméno? The purpose of Satan to wanting to change the names is understanding that name stands for character. Satan wants to change the characters. Takže protože víme, že jméno symbolizuje charakter člověka, tak vidíme, že záměrem Satana je změnit charakter lidí. How is the character of God's people? The character of God's people is the same character that Jesus has. Jaký by měl být charakter Božího lidu? To by přece měl být charakter ten stejný, jaký má Ježíš. If you want to know what is the character of Jesus, open your Bible in Exodus. Chcete-li vidět, jaký charakter měl Ježíš, tak se podívejme na Exodus. And go to verse 6 and 7, please. Chapter 32. 34. Okay. A tam budeme číst 34. kapitole, 6. a 7. verš. Okay. Hospodin verses 3 and 7. Aha, 3. až 7. Nikdo s tebou nevstoupí a nikdo se neukáže na celé hoře, ani brav či skot se nebude pást směrem k té hoře. Mojžíš vytesal dvě kamenné desky, stejné jako ty první, časně z rána vstal a vstoupil nahoru Sinaj, jak mu Hospodin přikázal, a vzal sebou dvě kamenné desky. Hospodin sestoupil v oblaku, stál tam s ním a zavolal jméno Hospodina. Hospodin prošel kolem něho a zavolal: Hospodin, Hospodin, Bůh soucitný a milosrdný, pomalý k hněvu, hojný v milosrdenství a věrnosti, zachovávající milosrdenství tisícům, snímající vinu, přestoupení a hřích. Jistě však nenechá viníka bez trestu. Navštěvuje s trestem vinu otců na synech a synech jejich synů až do třetího i čtvrtého pokolení. Mojžíš rychle poklekl na zem, klaněl se a řekl: Jestliže jsem nalezl panovníku milost v očích, tak ať panovník je v našem středu. Okay. So we can see, my dear brothers and sisters, that the character of Jesus is exactly what he extends to his children. A my vidíme, drazí bratři a sestry, že právě ten charakter Ježíše je to, co on se snaží dát svým dcerám, svým synům, Božímu lidu. When Jesus gives us his ten commandment, is just he just wants us to experience what his own character is all about. Když nám Ježíš dává svých 10 přikázání, tak si přeje, abychom prožívali to, jaký je jeho charakter. So, you know, we can see the contrast with Satan's character, right? What we read in Revelation 12. Takže my tady čteme, že Bůh je milosrdný, odpouštějící přestoupení, ale když to porovnáváme s tím, jaký je charakter Satana, jak jsme to četli ve zjevení 12. kapitole, to je velký kontrast. So, we can see in a summary that the system, that Satan used the system of Babylon to change all and everything about the identity of God's people.
Můžeme tedy vidět, že v tom systému globálním, tehdy babylonském, Satan se snaží převychovat úplně všechno, co se týká Božího lidu, jeho náboženství, jeho životního stylu. That was the abomination of desolation. A v tom všem spočívala ta ohavnost zpustošení. That is what Satan wanted to do while up in heaven. To je to, co Satan chtěl udělat již už tehdy v nebi. He lost the battle there. Ale on tam tehdy prohrál. So he came down here to carry on his goals and purposes. A proto se stoupil tady dolů na zem, aby pokračoval v těch svých záměrech. And his program of abomination of desolation has never changed. A jeho program ohavnosti zpustošení se nikdy nezměnil. It's the same program that he had every time he has surrounded with evil armies Jerusalem. To je ten stejný program, který měl vždycky i tehdy, když obklíčil Boží město Jeruzalém. That happened in the year 70 after Jesus went to heaven. To se stalo také v tom roce 70, když obklíčil Titus Jeruzalém, to už bylo po Kristově na nebe vstoupení. And that has happened in these last days as the Adventist Church has suffered exactly the same surrounding of evil angels with the system that wants to destroy God's people. A to se bude dít také nyní. V době konce, kdy Boží lid, ten Boží ostatek, adventisté, kteří se těší na Ježíšův návrat, kteří budou chtít zůstat být věrní, tak ve skutečnosti jejich víra, jejich pravé náboženství bude utlačováno opět touto ohavností zpustošení. God has given the Adventist Church through the Spirit of Prophecy books, the Bible, a lot of light in regards of how to have an identity that will be ready to go to heaven. Bůh dal svému lidu v prostřednictvím ducha proroctví a prostřednictvím Bible úžasnou identitu, jak se připravit na to, abychom mohli být součástí té kultury nebe. What kind of education are we supposed to receive? Jakou výchovu bychom měli my teď mít? What kind of lifestyle are we supposed to experience? Jaký druh životního stylu bychom měli praktikovat? Where are we supposed to live? Kde bychom teď měli bydlet? What kind of food are we supposed to eat? Jaký jídlo bychom měli jíst? What kind of name are we supposed to experience? Jaké jméno bychom měli prožívat, komu patříme? But it is so sad, my dear brothers and sisters, that a lot of Adventist people have accepted the system, the education, the identity of Babylon, and not the education, the identity from the Bible. Všimáte si, jak je to smutné, že v dnešní době mnoho z Božího lidu přijalo tu identitu té globalizace toho Babylona spíše než identitu Božího lidu. Just to wrap up, we are about to finish, you know, just to close down, let's read what Revelation 18:23. Pojďme si na závěr přečíst zjevení 18. kapitolu. A tam 23. verš, zjevení 18, a tam poslední verš, 23. Nikdy už v tobě nezasvitne světlo lampy, nikdo už v tobě nezaslechne hlas ženicha a nevěsty. Neboť tvoji obchodníci byli velmožové země a tvými kouzly byly svedeny všechny národy. I would like you to pay attention to this passage. This passage is extremely important and we will come to hear
some other times as well. Let's have this verse as something very important. V tomto verši se skrývá něco velice zajímavého. Budeme se k tomu vracet znovu a znovu. Pojďme si ho dobře analyzovat. The Bible says that in this time of when Babylon takes again the control of the system. Bible říká, že přijde doba, kdy ta globalizace Babylonu opět vezme vládu nad celým světem. Something is going to get finished, to end, and that is the light. Tak, že v té době něco skončí a tady je řečeno, že to bude světlo. Would you like to live in a world with no light? Chtěli byste žít ve světě, který je bez světla? I wonder if Daniel wanted to live in Babylon where there was no light. To by mě zajímalo, jestli Daniel by chtěl žít v Babyloně, ve kterém by nebylo žádné světlo. And this verse is telling me that there is not going to be no more light because the system used something to destroy everyone. A tady v tomto verši čteme, nikdy už v tobě nezasvítne světlo lampy. To znamená, že ten systém zničí zdroj světla. And the Bible tells me that Satan uses the powerful and the authorities from this world. Bible hovoří o tom, že Satan opět použije síly a vůdce tohoto světa. That use this ingredient. Které použijí this tool. Tento nástroj. That is hechicería. That is witchcraft, right? Což je kouzelnictví. Magie nebo prostě směsi, čarovné směsi, jak říkají některé překlady. Right. Right. I have my Spanish. I'm sorry, my Spanish, but let me look exactly and give me a minute. We're here in Revelation 18, verse 23, does it by thy sorceries were all nations deceived. Tady mám španělskou Bibli, ale i když se podíváme do anglické Bible, tak znovu je to řečeno, že tvými kouzly, tvými čarovnými nápoji bude omámen, sveden celý svět. Sorceries, witchcraft. Takže čarovné nápoje a kouzelnictví, to bude to, čím bude celý svět sveden. In the original Greek, these words sorceries. V původní řečtině toto slovo, ty čarovné směsi, means is the word pharmakia. To je slovo farmacie. And is exactly the word pharmacy that we use and what we see that refers to this science that mingles, that mixes together poisons of chemicals with a spiritual demonical experiences. A to je přesně ten význam, který vlastně se objevuje na scéně, a to je, že jedná se o určité chemické částice s toxickým účinkem, které se míchají s démonickými účinky, tedy určitého falešného náboženského systému. Mají vyvolat určité falešné iluze náboženské. So the Bible tells me that what happened to Daniel is going to happen in this time of Adventism. A Bible nám tady říká, že to, co se tehdy učili v Babylonii a vnucovali Danielovi a jeho třem kamarádům, tak to se opět bude opakovat na konci věku a boží lid opět bude otravován těmito směsi. My dear brothers and sisters, I really pray that you appreciate very much Sister Jenna and everyone who is doing this ministry of teaching medical missionary work. Já věřím tomu, že jste si vypěstovali lásku ke zdravotně misijní práci, tak jak ji třeba učí na škole Light. Because this medical missionary school in Czech Republic is teaching
you and everyone who wants to get away from Babylon, the system of Babylon. Protože právě škola Light učí vás a všechny, které přivedete k tomuto zdroji světla, jak se dostat z té převýchovy Babylonie. Because anyone who accepts the teachings and education of Babylon will be destroyed. Protože každý, kdo přijme vzdělávání Babylona a potažmo později také jejich přípravu na jejich náboženství, každý takový, kdo uctívá Babylon, bude zničen. Just pay attention to what this pandemic has done in many people's lives. Dejte si dobrý pozor na to, co tato pandemie udělala v životech mnoha lidí. If you don't accept pharmacology, you cannot practice natural remedies. Pokud nepřijmete farmakologické řešení, tak nemůžete dávat do popředí přírodní léky. Can you please read Leviticus 10 verses 8 through 10? Přečteme si nyní 3. Mojžíšovu, kapitolu 8 a tam verš 8 až 10. Leviticus 8:8-10. No, 10. Leviticus 10, 10. 8 through 10. OK, Leviticus 10, 8 to 10. Yes. Hospodin promluvil k Aaronovi. Nebudeš pít víno ani pivo, ani ty, ani tví synové s tebou, když budete přicházet do stanu setkávání, abyste nezemřeli. To je věčné ustanovení pro vaše potomky. Budete rozlišovat mezi svatým a obyčejným, mezi čistým a nečistým. If you pay attention to what the Bible is saying, in order to have a mind that will discern between what is correct and what not is correct, diet and lifestyle has to be taken in consideration. Pokud chceme obstát v době konce, pokud chceme umět rozlišit mezi tím, co je svaté a co je nesvaté, tak musíme vzít v úvahu zdravou stravu a zdravý životní styl. It is so important, my dear brothers and sisters, that we will really appreciate the Advent message. Přátelé, je tolik důležité, abychom v posledních dnech naší planety si opravdu vážili toho pravého zdravotního poselství. Daniel, we won't have time today, in other time we will continue, but we can see how is the plan of Satan to take over God's people. Tak jak budeme dál pokračovat i v těch dalších zamýšleních společně, Satanův plán je ovládnout Boží lid. How Satan planned to destroy ancient Israel and now how he plans to destroy current Israel. Jak Satan vždycky si přál ovládnout Izrael tehdy, starodávný Izrael a dnes novodobý Izrael. It is my prayer, my brothers and sisters, that God will help us to understand these things. A já se jenom modlím, aby nám Pán Bůh pomohl porozumět dobře tomu, co se děje kolem nás, tomu, co nám Bůh nechal jako odkaz ve svém slově. So with this we're going to stop right now and we shall continue in another time. I don't know if maybe Sister Jana wants to do, say something, or maybe someone wants to ask a question, or if we are. Podemos orar al fin y después podemos tener algunas preguntas? Okay. Sí? Okay. Can you pray with us to finish? Okay. Okay. Takže na závěr, okay, so... na závěr budeme mít modlitbu a pokud byste chtěli, tak bude potom čas ještě pro diskuzi. Mm-hmm. Okay. Yes. Let's pray. Mm-hmm. Dear Father in Heaven, we come to you at this time. Drahý nebeský Otče, přicházíme k tobě v tento čas. We ask, Lord, that you help us to understand the conditions that involve the purpose of Satan to destroy God's people.
Pomoz nám, Pane, porozumět ty okolnosti, které ukazovaly na to, jakým způsobem Satan se bude snažit zničit Boží lid. Jesus told us to be prepared. Pán Ježíš nám řekl, abychom byli připraveni, když uvidíme ohavnost zpustošení. And when we read the story of Daniel, we come to understand how did Daniel had to be prepared. A když čteme příběh Daniela, tak vidíme, jak byl Daniel připraven v kterých oblastech. Help us to do the same today. Pomoz nám, Pane, být ti tak věrní a i dnes. I pray, Lord, that you will bless our dear group of people in the Czech Republic and give all of us a happy Sabbath. Pane, já tě prosím, aby si požehnal tuto skupinu tvých misionářů v České republice, aby si nám všem dal krásný sobotu.